Čau lidi, vítejte u dnešního podcastu s Ilonou. Pozdrav. Čauky, zdravím vás všechny. A můžeme asi začít. Takže, má Ilona přítele? Ne, nemám. Kolik Iloně je? 60 roků. Kdy jsi našla chlapa neboli přítele? Vdávala jsem se v 19 roků, má manžel. OK, takže... A něco řekni o sobě, něco... Jinak zálibí, zájmy, koníčky. Ráda se dívám na přírodu, na historické filmy. Ráda letíváš po státech, po cizinách. Ráda jezdím do ciziny, pokud je možno cenově třeba dostupně. Teď bylo před měsícem v Itálii, byla Ilona. Jo, na 3 týdenní pobyt. Můžeš nám to říct, jaké to tam bylo a tak? Tak, bylo tam méně lidí, protože ještě není tak teplo. Zatím... Ona byla, dá se říct, v Pise. V Itálii byla. Spíš jsem zkusila, jaké oni tam mají italské pizze. Moře je tam ještě studené. A necháme ti sezóna začne až ten červenec, což chodí většinou, tam létají rodiče s dětmi. Takže jsem si nechala chladné počasí. Dobře. Bylo tam méně lidí, ale bylo tam fajn. Můžeme přejít na další otázku. Můžete. Podváděla jsi někdy svého chlapa? Nepodváděla nikdy a nikdy bych to ani neudělala. Spíše mě baví různé hry, zábavy, kvízy, AZ kvíz. Můžeš se nám tu pochlubit, jo? No a mám ráda vnoučata své 3, vnoučátka, tím je drží nad vodou. Mám krásného vnoučka a krásné 2 vnučky, což jich miluju a oni tu lásku dávají mě. Další otázku. Proč jsi nechtěla být lesba? Chtěla jsi být holka. Proč? Na to nebudu odpovídat, protože to Dobře, nevadí. To se mě nelíbí, tohle nevadí. Nějak neberu. Já mám ráda muže. Máš nějaké kamarády či kamarádky? Já mám pouze jednu kamarádku, která je mou vrbou. Jmenuje se Ivana. Dobře, můžeš se nám tu povykládat o své kamarádce Iloně. Tak Ivana je více zábavnější, více se směje, má ráda humor, více koketuje s muži, ráda se seznamuje s muži, je taková atraktivní, usměvavá, co bych k ní řekla, ráda venčí od syna Pejska Baileyho. Známe se z bytu, bydleli jsme spolu v jednom paneláčku. Můžeš nám ještě něco povykládat o sobě, co chceš? Jako? No jinak, co bych vám řekla, tak o sobě. Ráda jím, což je trošku vidět, co se omlouvám. Ráda jím, ráda mám jídlo, ráda vařím, ráda si uklidím, mám ráda čisto. I tak jako každá spíš žena. Každá žena si ráda uklidí. Dobře. A jinak, chápem. což neumím a mrzí mě, že jsem se nenaučila péct sladké cukroví. Ano. Nějaký oblíbený jídlo první místě? Oblíbené jídlo na prvním místě mám ráda velmi sekanou a šťouchané brambory. Na druhém místě máš ráda guláš. mekáč nebo takové ty fast foody? A takový ten mekáč, fast foody a KFCčka, tomu moc nefandím, to spíše mají rádi moje vnoučátka. To mají rádi ti mladí lidé. Dobře. Nějaké oblíbené prostě vlasy, které bys chtěla mít i nevlasy? Velmi krátké na střih. Pixie. Máš, jako dá se říct. Mám ráda střih pixie. Nějaké oblíbené zmrzlina nějaká? Citronovou zmrzlinu. Aha, takže já mám bálina, jo, lidi.
A máme tu předposlední otázku. Jo, pak bude už poslední. Posloucháš takové ty písničky prostě arabsky, francouzsky a tak? Neposlouchám, protože tomu nerozumím. Ano. Jo, takže nějak mě to mám ráda spíše, já jsem už starší. Já jsem už staršího narození, spíše narozená, takže já spíš fandím dechovkám, mám ráda šlágr. Lidi, takže to bude všecko a příště zase. Takže a já vám děkuji za poslech, bylo mi tu s vámi dobře a nejlépe s mým A poslední vnoučkem. otázka, byla jsi Arabka? Nikdy. Jsem Češka. Takže čau. Čau a přeji vám krásný další víkend. díl příště.